Vítám vás u dalšího vydání zpravodajské relace Zprávy regionu. Dobrý den. Dnes mimo jiné uvidíte. Pod takzvanými tunely v České Třebové již projedete. Rekonstrukce skončila. Lančkronská mateřská škola Volkrova oslavila výročí zahájení provozu. Divadelní soubor Škeble působící při gymnáziu Lančkroun uvedl premiéru nového představení. Jedno z řady dopravních omezení v našem regionu je minulostí. Přibližně rok trvající rekonstrukce podjezdů pod železniční tratí tzv. Tunelů v České Třebové skončila a úsek byl otevřen. Slavnostního přestřižení pásky se ujali hejtman Pardubického kraje Martin Netolický, jeho náměstek Michal Kortyš zodpovědný za dopravu a dopravní obslužnost, poslanec Martin Kolovratník a zástupci stavebních firem. Stavba samotná patří mezi poměrně nákladné, vyšla na 118 milionů korun. Pardubický kraj získal dotaci od SŽDC a Státního fondu dopravní infrastruktury ve výši 76 milionů korun. Samotná rekonstrukce je unikátní jednak díky spolupráci mnoha subjektů a pak také po stavebně technické stránce. Silnice, která podcházela pod tunely, byla zahloubena o 70 cm. K tomu, aby to šlo udělat, tak byl vytvořen 450 metrů dlouhý most, který vlastně monoliticky zakryl potok. Ten se přemístil do středu vozovky. Jsem strašně rád, že se ta stavba podařila, protože řeší napojení průmyslové zóny na silnici první třídy a hlavně na výjezd na Svitavy. Nedlouho po otevření úseku pod takzvanými tunely již den před slavnostním otevřením začali někteří lidé kritizovat zákaz vstupu chodců. Bohužel parametry chodníků jsou jasně stanoveny a my bychom nebyli schopni v té chvíli vykrýt požadavek míjení dvou kamionů proti sobě. Jsme vážili priority. A prioritou jednoznačně musí být odvedení dopravy na 1/14 a zamezení tomu, aby zde byla enormní dopravní zátěž v okolních obcích a právě ve městě Česká Třebová. Při této příležitosti byly také rovnou opraveny i železniční mosty. Stavební ruch v této lokalitě ale ještě zdaleka nekončí. Čeká nás tady v příštím roce ještě další stavba a to je kruhový objezd, který navazuje na tuto stavbu a tím si myslím, že by mohlo být vyřešeno to celkové sklidnění té nákladní dopravy. Bude už koncipován tak, aby tam byla odbočka na budoucí obchvat města Česká Třebová. Kamionovou dopravou zničená silnice vedoucí Nesemanín, kudy vedla objízdná trasa, by se měla začít opravovat ještě do konce tohoto roku. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. 3. října roku 1977 byl v Lančkrouně zahájen provoz mateřské školy Volkrova. Z dětí, které byly tenkrát u toho, jsou dnes lidé ve středním věku. I přesto jsou možná někteří z nich ve stejně dobré kondici, jako jejich tehdejší školka. Takzvaná červená školka, která byla původně založena pro děti zaměstnanců východočeských papíren Lančkroun, letos slaví pomyslné 40. narozeniny. Jubileum sice nezůstalo nepovšimnuto, ale v mateřince se nekonaly žádné bujaré oslavy. My jsme se rozhodli, že si to užijeme v první řadě hlavně s dětmi. Paní učitelky měly překvapení pro děti v podobě pohádky o veliké řepě. Dítka pohádku pozorně sledovala a tak se s námi mohla podělit o své dojmy. Mně se ta pohádka líbila a byla hezká. Mně se líbilo, jak se táhali tu žepu. Mně se líbilo, jak tam byla ta D10. Děti se však do programu oslav, které se po dva dny konaly také jako dny otevřených dveří, rovněž zapojili. Přestože málo které dítě by si asi dokázalo představit, jak dlouhá je doba 40 let, předškoláci ze třídy motýlků by se rozhodně nestratili ani jako gratulanti. Já bych popřál, aby měla školka hezký hračky. Dala by se mi dárt. Zájemci také mohli zalistovat v kronikách, prohlédnout si fotoalba a zúčastnit se doprovodného programu. Jsme pozvali rodiče dětí na hravé odpoledne s názvem Maminko, tatínku, pojďte si hrát. Závěrem lze v nadsázce říct, že Lančkrounská červená školka oslavila 40. důstojně, tedy tak, jak se na dámu středního věku sluší a patří. Jablka, hrušky, papriky a mnoho dalšího je v současnosti možné vidět zejména v nákupních střediscích. V Ústí nad Orlicí si je zájemci mohli prohlédnout v jiném středisku, konkrétně v zahrádkářském, které má své sídlo v ulici Hřbitovní.
Třetí ročník okresní výstavy ovoce, zeleniny a květin uspořádalo Územní sdružení Českého zahrádkářského svazu v Ústí nad Orlicí proto, aby propagovalo činnost svých členů. S jejími doslova plody se veřejnost mohla seznámit během 3 dní. Exponátů je tady víc než 200 celkově a pochází z našich základních organizací. K vidění bylo několik desítek odrůd jablek. Nechyběly však ani další plodiny, například hrušky, papriky, dýně, cukety, cibule, brambory a mnoho dalšího. Jednou z přispívajících zahrádkářských organizací byla i ta z Letohradu. Její členové výstavu obohatili 45 exponáty. Jsou to poličky papriky, poličky jablíčka, že je to, co zahrádka dala. Takže některý, třeba pan Balcar, ten se specializuje na papriky, takže ten tady má převážnou část expozice, jsou papriky. V rámci výstavy měli zájemci možnost vidět i expozici jiřin. Svými floristickými pracemi se pochlubili členové organizace z Kunwaldu, kde funguje kroužek mladých zahrádkářů. Kroužek slaví i velké úspěchy v rámci republiky. Letos máme vítězku celostátního kola floristické soutěže v kategorii junioři. Okresní výstava ovoce, zeleniny a květin byla v Ústí nad Orlicí znovu obnovena po více než 20 letech. Lanškrunská základní umělecká škola Jindřicha Pravečka každoročně v zámeckých zahradách pořádá slavnosti světla. Každé pokračování této akce nese nějaký podtitul. Letos jim byl Nesmyslov. Několik desítek minut před začátkem celé akce se masky začaly scházet v útrobách základní umělecké školy. Některých dětí jsme se již v průběhu líčení zeptali, za co nebo za koho jdou letos. Já jsem červená karkulka, akorát, že jsem vlk. Takže červený vlk. Já budu mít vlastně masku klauna několika nálad. Víceméně to je předělaný kostým z minulého roku, že jsem byl jakože upír, tak teďka jsem jakože upír vegetarián. Já jdu za šílenou učitelku. Po nezbytných přípravách se průvod vydal směrem k zámeckým zahradám. Letošní již 13. ročník nesl podtitul Nesmyslov. V jeho duchu byly i kostýmy učitelek výtvarného oboru Evy Hrubešové a Andrej Staškové, které byly převlečeny za plesnivou temperu a zkažené malinovky. Nesmyslov vymysleli sami děti, protože plácat nesmysly, kdy si to můžete beztrestně dovolit? Dneska. Úžasný. Letos jsou zase masky úplně nádherný, zúčastnili se toho všechny děti výtvarného oboru, spolupracujeme i s tanečním oborem, s hudebním oborem a myslím, že účast bývá rok od roku větší a větší. V zámeckých zahradách zahrála kapela Brass Company a byly oceněny nejlepší kostýmy. Příští rok bychom opět vrátili slavnosti světla tam, kde začínali, to znamená ke světlu a máme vymyšlen název a budiš světlo. Slavnosti světla jsou slavnosti, které začaly díky tomu, abychom oslavili světlo. Ono nám dříve odchází a je to taková slavnost světla. Letošní ročník byl zakončen malou diskotékou. Divadelní soubor Škeble působící při gymnáziu Lanškroun uvedl novou hru. Tentokrát si režisér a studenti vzali na paškál prostředí, které velmi dobře znají. Děj se totiž točil okolo jednoho učitele tělesné výchovy. Diváci dorazivší do sálu Lanškrounského zámku viděli premiéru nového kusu z pera režiséra Jana Střechy. Studentský soubor Škeble nastudoval hru nazvanou Klobouky. Hlavní postavou byl nemotorný tělocvikář Jaromír Kotěra z tituly Před i za jménem. Ta hra je trošku o bezradnosti školství a je to jenom samozřejmě malý střípek, že jo? Ten příklad dyspraktika tělocvikáře je jenom malý střípek a navíc jako relativně i nepravděpodobný, ale na druhou stranu dějí se neuvěřitelné věci. Mohlo by se zdát, že gymnazisté si ve hře kritizující současný stav českého školství zahrají s chutí. Ta jim sice nechyběla, ale představitel hlavního antihrdiny se přece jen trochu obával, jak jeho postavu publikum přijme. Ale zatím ho lidi měli dost rádi a tak z toho jsem šťastný. A to byl v podstatě jediný můj strach. Ale jinak hraje se relativně dobře, protože vždycky si líb hrajou postavy, které mají chyby. Jsou takový lištější, realističtější. O co nejrealističtější provedení své role kantorky Pavláskové se snažila i představitelka kolegyně tělocvikáře Teoretika. Učitelku školy, do které přijel Kotěra předsedat zkušební maturitní komisi, stvárnila Lucie Kučerová. Učitelku jsem zatím nehrála a je to pro mě zkušenost k nezaplacení, i když to samozřejmě je jenom hraná postava, ne skutečná, ale
i tak aspoň nahlédnu trošku, jak to vidí ta druhá strana. Nemotorní tělocvikář sice řádí pouze ve hře, ale studenti se možná setkali i s někým, kdo mohl posloužit jako Kotěrův reálný předobraz. Já jsem měl zatím štěstí, že myslím, že jsem ještě nepotkal nějakého kantora, který by jako zkusil někoho zaříznout, protože se prostě naštval nebo kvůli nějaké to maličkosti. Potkala jsem sice pár kantorů, kteří zřejmě měli nějaký komplex a trošku se ho vylevali na žácích, ale rozhodně ne v takové míře, v jaké jsme to viděli udělat hlavního antihrdinu. Vzhledem k tomu, že podobné typy jsou asi zastoupeny v každé profesi, možná se už teď rýsuje téma některého z budoucích představení. V Ústí nad Orlicí proběhl již 22. ročník festivalu duchovní hudby svaté Cecílie. Příchozí se mohli zaposlouchat jak do vystoupení pěveckých, tak varhanických. Úvodní znělku celého festivalu duchovní hudby svaté Cecílie obstarala jako již tradičně cecilská hudební jednota Ústí nad Orlicí. Její čas měl v sérii koncertů, které rozezněly kostel na nebevzetí Panny Marie, teprve přijít. Nejprve se publiku představil varhaník Lukáš Dvořák. Varhanici, kteří zde vystupují na festivale, mají jakoby jednu takovou hlavní podmínku té účasti, aby to byli chrámoví varhanici. Nebyl by to varhaní koncert, aby během něj nezaznělo nějaké dílo z pera Johanna Sebastiana Bacha. Došlo však i na dalšího skladatele německé školy. Od Maxe Regra Benediktus, to je naopak úplně ideální takový ten kus potom. Tam je to naopak, jak jste možná slyšeli, jestli jste poslouchal, taková hodně tichá, klidná věc, takže to je opravdu úplně neskutečně meditativní. Lukáš Dvořák hrál v Ústí nad Orlicí poprvé. Jeho vystoupení bylo premiérové dvojnásobně. Je změna, že tady jsou varhany dole, v podstatě hrací stůle dole, varhany jdou od spoda, tím pádem ten zvuk má velký zpoždění, takže se s tím člověk musí nějak srovnat. Je to vlastně úplně poprvé, co jsem hrál na hrací stůl dole. Jednoho ze tří vystupujících varhaníků před oltářem vystřídala již zmiňovaná cecilská hudební jednota. V jejich řadách se představili zpěváci a zpěvačky několika generací. Tradiční interpret festivalu však nebyl jediným sborem, který chtěl svým zpěvem oblažit návštěvníky. Sbory jsou vlastně, dá se říct, Čech i z Moravy. Máme tu sbor z Prahy, máme tu chrámový sbor ze Staré Boleslavy a také velkobystřický chrámový sbor od Olomouce. Chrámový sbor Václav ze Staré Boleslavy, vedený Marií Nohinkovou, slyšeli příchozí v Orlicko-Ústeckém kostele poprvé ve více než 20leté historii festivalu. A jdeme ke sportu. Podle výsledků z předchozích sezon by asi málo kdo čekal, že hokejisté Hlinska přijedou do České Třebové jako papírový favorit. Zatímco Kohoutům vstup do sezony nevyšel a před vzájemným duelem byli až šestí, tým z města s koněm ve znaku byl na druhém místě tabulky. Na začátku třetí třetiny duelu mezi Českou Třebovou v bílém a Hlinskem v červeném vedli domácí Kohouti 5-3. Hosté se ve snaze o změnu průběžného výsledku hnali do útoku, ale kontaktní gól ne a ne přijít. My jsme na ně vlítli, dostali jsme od trenéra jasný pokyny. Měli jsme backcheckovat, forcheckovat, napadat, jo. Měli jsme dát nějakého góla. Nepodařilo se, no. V 50. minutě si Kotouč vyměnili Pejcha s Procházkou a na konci jejich akce byl Michal Křečan. Svým druhým gólem v utkání poslal Kohouty do vedení 6-3. Já si myslím, že ten poslední gól, ty poslední dva góly, že nás trošku uklidnili, byli jsme klidnější na tom puku a v pohodě to dopadlo. Pak ten 6. gól, to už pak hrajete vabank a je to těžký, no. Zašili jsme se, ale Česká Třebová byla určitě se lepší týmem. Další branka už před zraky 391 diváka nepadla. Ačkoliv domácí prachař strefil 7 minut před koncem horní tyčku a zanedlouho poté ho napodobil hostující útočník Havel. Česká Třebová tak porazila Hlinsko 6-3. Od té, já nevím, 10. minuty první třetiny, když jsme prohrávali 2-0, kluci za to vzali a zaslouží absolutní pochvalu, co se týče přístupu k tomu utkání a poslední třetina nás podržel Kamil. Na třetí výhru v sezóně budou Kohouti moci navázat ještě v tomto týdnu. Konkrétně doma v odloženém utkání proti Letči nad Sázavou a následně v Kotěboři. Zda nás bude i v dalších dnech provázet cichravé počasí, se dozvíte z následující předpovědi. Čas tohoto vydání se naplnil. Další uvidíte v úterý. Naschledanou.